Možná i vy jste nuceni řídit se technickými normami. Stane se tak nutně v situaci, kdy vám daná povinnost vyplyne přímo ze zákona. Nenechte se mýlit, technické normy mají svůj smysl. Slouží jako pravidla k ochraně života, majetku či životního prostředí. V praxi se mohou týkat všeho možného, počínaje stavebnictvím až po tvorbu webů. Technické normy zpravidla vypracovávají soukromé organizace přímo z průmyslu. Současná pravidla jsou nastavená tak, že technické normy nejsou dostupné všem bez zbytečné byrokracie. Přitom by za ně stát mohl zaplatit jenom jednou těmto firmám a následně je zpřístupnit všem. Takto si lidé musí zaplatit, aby vůbec zjistili, jaké povinnosti musí dodržovat. Tento systém je absurdní a nehospodárný. Každý by měl mít právo zjistit, jaké jsou jeho právní povinnosti. Proto jsem inicioval usnesení, kterým vyzýváme vládu, aby bezplatně zpřístupnila normy, na které odkazuje právní řád České republiky. Napravme nehospodární systém a zpřístupněme lidem potřebné informace. Na plénu sněmovny budeme tuto situaci řešit již v září. Tak nám držte palce. My budeme držet kurz.